Přijďte na olympijský běh, ten je 21.6. ve středu před muzeonem v Petřínských sadech. A to je úplně nejkrásnější závod, který jste kdy zažili, protože to je v krásném prostředí, krásná trať a krásní lidé, třeba my dva. Jo. Chtěl bych říct, že se tyhle závody konají po celé republice, jenom v Praze asi 5, takže jestli běháte rychle, tak si vyberte nějaký jiný, protože já si chci umístit. Je to hromadný start, takže si musíte vybudovat svoji pozici hned na začátku. Pouhých 5,5 km běhu, pojďme si to ukázat. Startujeme zlehka, musíte jenom použít lokty, abyste si udělali místo. Takovýhle výraz, bojovný. Na začátek pohoda, běžím z kopečka, vítr ve vlasech a vytvářím si pozici. První úsek je jednoduchý, ale dovede mě až před první kopec, který začíná z ostra. Nesmíte tady nechat všechny síly. Tady už se musíte začít soustředit. Ty nejrychlejší utečou, ale to ještě začátek závodu. Hlavně to nepřepálit. To se mi loni nepovedlo. Druhá část prvního kopce, lehce se to narovná, ale nesmíte se úplně osprostit, protože nás čeká ještě třetí závěrečná část, která nám energii rozhodně nepřidá. Z kopce naplno. Není čas brzdit, tady musíte získat. Teď si se běhneme na nejnižší místo závodu. A co nás čeká jako bonus na konci? Další kopec. Potom, co jste si užili prudkej seběh a pak lehký vlnky dole na Petříně, tak se dostáváte pod druhý kopec a tady začíná ten pravý Mordor. Začíná se z ostra schodama, který nevíte, jestli brát po dvou nebo po jednou. Každopádně to je velmi vyčerpávající. A začínáte si uvědomovat, kurva, těch 5 km je nějakých dlouhých. Po vyústění schodů nastává jeden z nejhorších úseků na trati. Zdá se to už jako celkem rovný, ale pořád to je sakra prudký. Tohle člověk musí prostě přežít. Po vyběhnutí téhle skázy můžete jenom doufat, že jste tady nenechali všechny síly a trochu se rozběhnete. Už to začíná fakt bolet. Ale to hrozně. Nastává příjemná rovinka lesem, kde můžete pozbírat trochu sil. Je to ve stínu, je to trail, takže měkký, krásný. A zjišťujete, jak jste na tom. Loni jsem zjistil, že jsem úplně v pr. Tadle lesní cesta vede kam? No hádejte, pod další kopec. Tenhle jako jeden z mála není tak hrozný, ale v kombinaci s dalším úsekem vás to může pěkně dodělat. Je tady ještě mírný kopeček nahoru a až tady nahoře se rozhodne o vašem závodu. Když vydržíte až sem běžet, tak to dopadne dobře. I když nás čekají další kopce. Pocity nejsou hraný, protože jsem teď taky hotový. So. Tohle je nejzazší část závodu, je tady takový trojúhelník, který musíte oběhnout a vracíte se zpátky, ale ne stejnou cestou, ale hádejte kam, zase do kopce. Jo, kopců není nikdy dost a vydáváme se do dalšího. A není to konec. Tohle už se může zdá jako mírný kopeček, ale s kombinací s předchozím lesem vás to už tak akorát dodělá. Běžíte mírně nahoru, loni už jsem tady šel, neměl jsem žádnou sílu a věděl jsem, že to dneska nedopadne, všichni předbíhali. Každopádně, jestli tady máte síly, tak už musíte běžet, protože si myslím, že to nejhorší je za váma. Tady už nadáváte a doufáte, že už bude konec. Těsně před vrcholem zatočíte po rovince a nastává rovinka lehce z kopce a pak se šudou, kde se nesmíte šetřit, musíte to pustit, protože tolik míst na získání času nemáte. A seběh a průběh zdí vás dovede do závěrečního kopce nahoru, kde už sbíráte všechny vaše síly. Jediný, co vás může těšit, že je to poslední kopec. Tohle je první prudší čas. Věříte si, aspoň to je hezký prostředí, když nic. Modlíte se, že máte ještě nějaký síly a už se vzadu v duchu v hlavě těšíte na cílovou čáru, která je pořád sakra daleko. Už se to dotáhli až sem, můžete si gratulovat. Takže jestli vám zbyly ještě nějaký síly, tak už to musíte rozbalit.
Tady se to nezdá, ale to je docela ostrý seběh. Pak to hlavně musíte vykroužit zpátky a vracíte se postupně ke startu závodu. Tak tady bacha, ale musíte naplno. Poslední šanci zaútočit a někoho předběhnout. Tuhle rovinku musíte olejn, ať to stojí, co to stojí. Rovince pokračujeme mírně z kopečka, pak už se jenom otáčíme o 180 stupňů a vracíme se ke startu. Jenom nám to zkroutí nějaký serpentýny cestou. Tady na konci už běžíte Magora, neznáte bratra a musíte to zakončit silně. Prudká rovinka dolů vás zavede k serpentýnám, který musíte vzít chytře. Tady už dáváte úplně maximum, jenom to nesmíte přepálit ty zatáčky, protože pak to trvá dlouho to vykroužit. Takže jako když závodíte na motokárách, musíte trefit ten apex té zatáčky, abyste to proběhli co nejrychlejc. A teď už jenom tady závěrečná zatáčka a řídíte se do cílové rovinky, která je zároveň startovní čárou a užíváte si dobře odvedenýho závodu. Nádherný závod, musíte si dát pozor na to, že se to fakt běží ve skupině, že se to běží za normálního denního provozu, takže se budete muset vyhejbat i pejskařům a lidem okolo, co si užívá jenom Petřína. Tak na to musíte dávat bacha, máknete si krásně, když vyhrajete, tak dostanete krásný dort a budete mít hlavně dobrý pocit. A proto běháme. Druhá epizoda je u konce, doufám, že jsem vás nalákal. Tak jo, zítra zase čau. Takhle. Se nejpíknete oko.